Víš, Braňo Holiček a Tomáš Klus. Ano, takže Braňa Holička, hned se zeptáme. Přečtěte nám tady ten slogan k té vaší hře. Nová autorská inscenace Braňa Holička, která metodou team player progresivně analyzuje život upside potential young managementu a tak vůbec. A mohli byste nám to přeložit do srozumitelného jazyka? Mělo by to nějakým způsobem navozovat dojem z té manažerské hantýrky, která je vlastně tak naplněná slovy, až je úplně prázdná. Nazdar, čau. Sama? Ahoj, no. Čau, já jsem Mariel, jako ta mořská pana, ale chlap. Máš tady volno, super. Armani, musí sedět sami. Já jsem dobrý. Armani, musí sedět sami. Tak začne. Ty krávo. Tak jste napsal realistickou hru, nebo je to satyra, nebo... No, taková reálná satyra. Tak to Tomáš řekl přesně. No, je to spíš pokus o nějakou reflexi z toho současného prostředí, ve kterém se pohybujeme a žijeme. A jestli to nakonec vyznívá jako satyra nebo jako realistická hra, to už je vlastně na té druhé straně, to znamená na tom hledišti, jak si to přijmou a přeložejí. Proč se to jmenuje Deadline? Deadline se to jmenuje, protože to je jeden z takových nejpoužívanějších manažerských výrazů z té hantýrky. A deadline je to proto, protože jsme pořád hnáni k tomu, abychom nějakým způsobem nějaký deadline dodržovali. A tam v té naší hře každý mu jde o dodržení jakéhosi deadlineu. Co vy tam hrajete, Tomáši, vlastně? Já tam, prosím pěkně, hraji roli chlapce, který je zástupcem takzvané zlaté mládeže. Ale je to, jak se dozvíme, můžu to prozradit? Na závěr, vlastně syn toho nejhlavnějšího akcionáře, respektive šéfa té firmy, takže je to vlastně chlapec, který tím životem proplouvá velmi snadno, ale na druhou stranu vlastně si myslím, že ta zlatá mládež to úplně tak jednoduchý nemá. Protože kráčet v těch stopách pozlacených těch svých rodičů, kteří od vás něco očekávají, to taky není úplně legrace. Takže tady ten Ariel, kterého hraju já, to řeší vlastně ten únik z té zlaté klece, řeší drogama. Já jestli teda můžu, takže já jsem Ariel, jako ta vodní pana, ale chlap, že jo? No a důležitý je, si myslím říct, že když takhle budem pracovat v tom kolektivu, jako, tak byste měli vědět to, že já nejsem člověk. A co pak jsi? Já jsem super člověk. Já jsem kdysi dostal nápad napsat takovouhle hru, nebo nápad zpracovat tohle téma. Takže jsem ho představil tomu kolektivu, oni s tím souhlasili. A já jsem postupně ze dne na den psal scénu po scéně, která se vždycky upravovala na základě toho, co jsme si ten den vlastně naskoušeli. Takže vždycky jsem přinesl jednu scénu, to jsme si zkusili. Co nefungovalo, se dalo pryč. Co fungovalo, se zaznamenalo, případně se ještě dopsalo. A řeklo se, co bychom tak měli udělat další den. A já jsem to v noci zase napsal. A takhle to šlo. A Tomáš tam dělal muziku? A Tomáš tam dělal... Tak já jsem tam dělal muziku, ale ne sám. Dělali se mnou můj kytarista Jiří Kučerovský. Já jsem teda napsal texty. Já jsem napsal všechny texty a dvě melodie a zbytek udělal Jiří, který to pak celé zaranžoval. Ale nutno říct, že já jsem třeba v těch písních hledal trošku jako jiné téma, než vlastně je celé téma té hry. A to je to, že já myslím, že to, že ty lidi, kteří tam jsou a kteří jsou svým způsobem karikaturami sebe samých, tak že musí mít nějaký důvod k tomu, aby se z nich staly tyhle ty karikatury. A podle mě je to samota a odcizení těch lidí, kteří jsou reální vlastně. Ten jejich předobraz je reálnej. A tam v té hře jsou pak jenom trošku dotážený do krajní polohy. Tak. No a když jste zmínil to slovo odcizení, to byl takový pojem frekventovaný v 60. letech. Z čeho plyne odcizení té vaší generace dneska? No já myslím, že paradoxně z toho, že se všechno velmi otevřelo a velmi přiblížilo, že paradoxně právě třeba internet velmi napomáhá k tomu, že se lidé odcizují. Že čím víc se dostává jako do svého soukromí a je to snazší skrz ty různé jako sociální
tváře knihy a podobné jako servery, tak si myslím, že už nemají tu potřebu se opravdu scházet. Můžeš mi říct, kdo nalepil na strop ten banán? Děkuju, jsi moc milá. Takže jak jste slyšeli, já se jmenuji Monika, pocházím z takové menší vesnice, která je asi 178 km vzdálená od města. Od kterého? Nejbližšího. A odtud taky pochází moje velká láska k přírodě. Mončičáku? Hele, já se můžu sice plést, jo, ale moje vnitřní ty kadlo ne. Já mám pocit, že máš takový problém. A já o žádném nevím. Jistě. Zřejmě každý z těch herců do toho vnesl něco ze své osobní zkušenosti, že jo, když jste to dávali dohromady. Určitě tam dokonce na začátku my jsme neměli ani přesně daný, kdo jaký je. My jsme si tak ten tým doplňovali, myslím teď ten tým těch figur, který se objeví na jevišti, jsme si tak doplňovali a vypilovávali v průběhu první části toho zkoušení, kde jsme hledali nějaký ideální nastavení pro vznik toho konfliktu nebo toho příběhu. Třeba Tomášova postava, že se jmenuje Ariel, to vzniklo tak, že jsme měli první čtenou někde na Střeláku a Tomáš tam stál a řekl, já se chci jmenovat Ariel. A nám se tam v tu chvíli tak zalíbilo, že od té doby jsme té figuře neřekli jinak než Ariel a to jsme vůbec nevěděli, kdo to bude. Jo. Takže vlastně nejdřív bylo jméno a pak přišla postava a takhle se to různě proměňovalo i u ostatních. Já myslím, že my budeme bezvadná parta a že si to zaslouží jeden tlesk od nás pro nás. 3, 2, 1... A kdo na vás nejvíc chodí? Co je to za publikum? Vaši vrstevníci nebo jiný věkový vrstev? Já myslím, že jo. No, chodí i naši vrstevníci, ale je pravda, že mě překvapilo, že velmi dobře je to představení přijímáno i jako starší generací diváků, u kterých bych to zrovna jako nečekal. A já teda bych to čekal. Třeba jo. Co já jsem viděl, nebo s kým já jsem mluvil. Takže tam bylo, já jsem i sám pozval několik lidí, kteří se v této branži jako vrcholového managementu pohybují. A ti následně zvou na ty další reprízy své známé. Takže jsem rád, že jsme to aspoň takhle jako odhadli. Nebo já nevím, jak ty jsi na to přišel. Oni to vnímají jako zrcadlo svoje. Tak, jako, že to opravdu tak je, že to je trošku teda jako nadsazený, ale tím vtipný aspoň. No a teďka, co vy dva, vy jste oba docela úspěšní umělci, mladí, ale v tom prostředí toho showbiznisu vlastně taky působí různý tlaky a s kterýma se musíte vyrovnávat, tak jak to funguje? Jak to funguje? Já naštěstí jako mám to štěstí, že se tomu můžu vyhýbat. Já jsem si na začátku nastavil takhle ty pravidla v sobě a podařilo se mě obklopit se lidma, kteří mě umožňují to, že jsem si ty jisté hranice mohl udržet a pomáhají mi v tom. Takže já vlastně nějakou tu, jak se říká, že ten biznis je plný špíny, nebo ten show biznis je plný nějaký špíny a pomluv a kdesi cosi. Já to moc nevnímám, protože já, když se s někým stýkám, tak se stýkám se svýma kamarádama a když někde, tak u mě doma. A teď nám ještě řekněte, a co pro vás teda to divadlo je? Že oba můžete dělat i něco jiného, snadno byste to třeba mohli opustit. Upřímně řečeno, já mám mnohem radši, než potom následné představení, mám hrozně rád ten proces toho zkoušení, jo, kdy to všechno vzniká. A strašně by mě lákalo časem někdy udělat takové, mě třeba schází současně takové to Forbínové voskovsko-verichovské divadlo nebo horníčkovské. To mě jako hrozně schází vůbec úcta k jazyku. Já mám pocit, že poslední dobou ten humor jakoby začíná strašně jako degenerovat. Co si o tom myslíš, Braňo? Braňo. No, je to pravda, tak ten humor se začíná trochu kanalizovat, ale to je podle mě takovou jako tendencí prostě jenom konzumovat a moc nepřemýšlet a souvisí to s těma sociálníma sítěma a s internetem a se všem lidi mám pocit, to je hrozný, mě 25 let, ale mám pocit, že spousta lidí čím dál tím méně chce prostě přemýšlet a spíš jenom tak jako konzumovat, no. Pak třeba se i v tom divadle jako člověk trochu narazí, když se snaží nějakým způsobem i třeba neobratně donutit toho diváka, aby přemýšlel aspoň trochu, tak se to často otáčí proti němu, protože ty lidi o to moc nemají zájem. No a co byste ještě dělali, kdyby to divadlo jste nedělali, ani kdyby to nešlo,
Co by vás ještě uspokojilo? Čím je možný se ještě realizovat? Já bych chtěl učit. Učit? Tak byl učitel, no. To by mě to strašně bavilo. A čeho? Já bych chtěl češtinu a dějepis. No, já bych dělal správce sítě v nějaký firmě. No ale to se asi ani v jednom případě nestane. Já myslím, že u toho Braňa je to dost možný. No. A nakonec hádanka a dobrá zpráva. Hádanka. Jsou to jako obvykle dvě přesmyčky skrývající jména dvou českých spisovatelů a jejich autorem je tento náš divák Alois Adam z Vrchlabí. První. Korea se vadí. Ještě jednou. Korea se vadí. A druhá? A druhá. Chlapeček sladívá. Chlapeček sladívá. Ano. Správné odpovědi zasílejte, jako vždy, do konce měsíce na adresu Česká televize, literární reví 333, nebo elektronicky na e-mailovou adresu 333@cskatelevize.cz. A tři vylosovaní luštitele dostanou knihu z nakladatelství Knižní klub. A nakonec dobrá zpráva. A tato dobrá zpráva je: Národní knihovna zdigitalizuje do roku 2019 podstatnou část české knižní produkce 19. a 21. století, tedy asi 300 tisíc svazků. A jak ty svazky budou vypadat asi? Takhle. Takhle krásně? Ano. To je elektronická kniha, že? Je. A druhá dobrá zpráva je, že příští díl naší reví už číslo 131 se vysílá v sobotu 9. dubna a vypravíme se v něm na cestu po Moravskoslezském kraji, například mimo jiné za fotografem Jindrou Štrajtem, že? Těšíme se, Jindro. Celou noc četl jsem dopisy od Zarečné, v níž její bolest stekla mezi řádky. Já zloděj příběhů psal osud mladé slečně, četbe mé svědomí, život je tak krátký. Celou noc četl jsem dopisy od herečky, vzpomínal na to, jak se mi v náruči chvěla. Nepište víc, jen padla jste do mé léčky a pro mé štěstí na to své zapomněla. To láska k pravdě ze mě udělala lháře, o lásce k vám v mých verších ani zmínka. Nesnesu vás a váš ustavičný nářek, miluji rád, jen podotýkám. Jste krátká povídka, jste to, co jste chtěla být, jste živá výčitka, již stěží utěšit, jste herečka, nino, těm létat nepřísluší a snad jen nad krajinou, v níž nikdy nezaprší, jste rána střelná i její ozvina, z níž mrazí, jste příliš věrná a mě věrnost schází. Nino, vy žijete, já jen popisuji, tak prosím přijměte, že už vás nemiluji.